Dobrý den, dnes si povíme o použití lyží nových vah v praxi. Co se týká délek jednotlivých lyží nových vah, tak zde například máme lyžinovou váhu na 600 mm a na 1000 mm. Je možné vyrobit delší, kratší podle potřeby použití zákazníka. K lyžinovým váhám je potřeba zobrazovací jednotka. Zde máme například dva typy. Tento displej je LCD displej a slouží k zobrazování hmotnosti. Umí také tárování a je použitý většinou k jednoduchému vážení hmotnosti při expedici. Tento displej je červeně svítící v robustním provedení. Mimo jiné umí také počítání kusů. A nyní si ukážeme, jak jednoduše zapojíme lyžiny. Ke každé lyžině je 5-metrový kabel zakončený konektorem, který má krytku proti prachu. Krytku odšroubujeme a zasuneme do zdířky displeje. Totéž uděláme s druhou lyžinou. Kablíky si můžeme uspořádat. A nyní můžeme zapnout displej a můžeme začít vážit. A tady na displeji vidíme hmotnost balíku. Jak si můžeme například pomocí lyžinových vah zvážit paletu výrobků do kooperací. A nyní si zvážíme samotnou paletu. A teď si dáme do táry paletu. A nyní si výrobky zvážíme. Vypneme displej. Odpojíme konektory. Smotáme kablíky, vložíme do police, váha nezabere příliš místa. Líbilo se vám naše dnešní video o jednoduchém vážení, které nezabere velké místo ve vaší firmě? Dávejte na formát1.cz. Pokud se vám naše video líbí, dejte like a odběr.